pojďte na chod, čo vám ho pomocím. Zabili ho, oni ho zabili, viděl jsem to. Uklidněte se prosím, co se stalo? Byli dva, měli zbraň a ukradli ho. No a kde se to stalo? Do prdele, tady ho zabili. A kde se nacházíte? Stojím u Magnumu a krvácí mě na boty. Klid, vám mě nejste, sahejte. Za chvíli tam dorazí náš speciální tým, vydržte. Smiling from my head to her feet, I said, hey.
Let me tell you now.